Vozovna Kobylisy. Příští zastávka Vozovna Kobylisy. Příští zastávka je na Znamení. Vozovna Kobylisy. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Líbeznická. Příští zastávka je na Znamení. Líbeznická. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Březiněveská. Březiněveská. Příští zastávka Kobylisy. Kobylisy. Přestup na metro. Příští zastávka Kestírce. Kestírce. Příští zastávka Okroulická. Okroulická. Příští zastávka Vychovatelna. Vychovatelna. Příští zastávka Bulovka. Bulovka. Příští zastávka Bosmíkových. Bosmíkových. Příští zastávka U Kříže. U Kříže. Příští zastávka Libeňský zámek. Libeňský zámek. Příští zastávka Divadlo pod Palmovkou. Divadlo pod Palmovkou. Příští zastávka Palmovka. Palmovka. Přestup na metro. Příští zastávka Invalidovna. Invalidovna. Přestup na metro. Příští zastávka Urksova. Urksova. Příští zastávka Křižíkova. Křižíkova. Přestup na metro. Příští zastávka Karlínské náměstí. Karlínské náměstí. Příští zastávka Florence. Florence. Přestup na metro. Příští zastávka Bílá labuť. Bílá labuť. Příští zastávka Masarykovo nádraží. Masarykovo nádraží. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Jindřišská. Jindřišská. Příští zastávka Václavské náměstí. Václavské náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Bodičkova. Bodičkova. Příští zastávka Lazarská. Lazarská. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Moráň. Moráň. Příští zastávka Botanická zahrada. Botanická zahrada. Příští zastávka Albertov. Albertov. Příští zastávka Ostrčilovo náměstí. Ostrčilovo náměstí. Příští zastávka Svatoplukova. Svatoplukova. Příští zastávka Divadlo na Fidlovačce. Divadlo na Fidlovačce. Příští zastávka Otakarova. Otakarova. Příští zastávka Náměstí bratří synků. Náměstí bratří synků. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram.